Já jsem Leoš Přikryl a přišel jsem vám říct něco o knihovně Džuk. Jenom na začátek bych rád zjistil, jak moc nosím dříví do lesa. Tak kdo Džuk už znáte? Hodně vás to zná. A kdo ho používá? To je míň, takže to zaměřím spíš na to, abych vás ostatní přesvědčil, proč ho chcete používat. Teď jsem úplně někde jinde, než bych chtěl být. Jak to? Jsem skočil strašně daleko. No to asi nebudu, budu tomu se přepínat mezerínkem. Tak, Juke je Java knihovna pro práci s databázemi a vy, asi většina z vás teda používá nějakou jinou alternativu. Za mě Juke mě hrozně sedí, protože to je dobrý kompromis mezi ORMkem a JDBC. Není to ani jedno úplně, ani úplně jak používat JDBC, ani úplně ORMko, ale je to přesně na té hranici, která mi sedí. Mně jako dost nesedí ORMka, protože já mám rád SQLko a chci jako mít jeho plnou sílu a ty ORMka mi ho vzali. A za mě ORMko je strašná magie a práce s Hibernatem pro mě byla čirý zlo, protože furt jsem debugoval. Já jsem věděl, co chci do té databáze dostat za dotaz a pak jsem trávil hodiny tím, jak ten Hibernate přesvědčit, aby to tam dostal, až to skončilo tím, že jsem napsal nativní dotaz. Že jo? Takže ve výsledku jsem pak tu sílu toho Hibernatu ani moc nevyužíval. Mně se právě na Juku líbí, že se nesnaží to SQL skrývat. Dává nám k dispozici jeho plnou sílu, můžu prostě psát dotazy v SQLku a ještě píšu příjemnějc než v SQLku, protože dostávám další výhody, které si ukážeme. Kromě toho jde Juk použít i pro již existující databáze, což v Hibernatu je komplikovaný, protože on tu databázi si chce generovat sám podle objektu. Oproti JDBC, zase čistý JDBC, jestli jste někdo byl nucen ho někdy používat, tak to je fakt peklo a používat to rozhodně nechcete, ale i jako trošku víc high level řešení, jako je JDBC template ze Springu, pořád se to nepoužívá úplně pěkně, máte všechno ve stringu, hrozí vám SQL injection, pokud si nedáte bacha, joinujete tam různě stringy, nemáte nad tím žádnou jako typovou kontrolu, nebo IDEA se trošku snaží vám třeba ty dotazy validovat, ale v momentě, kdy je spojete z více stringů, tak už je ztracený. Cena. Takže ten Juke má oproti tomu výhodu, že on vlastně nabízí DSLko, píšete Kotlin nebo javovský kód, který vypadá jako SQLko, jak záhy uvidíte, dává nám typovou bezpečnost, nabízí jistou abstrakci v tom, že je nezávislý na typu databáze, takže tu podkladovou databázi můžete poměrně snadno vyměnit, pokud byste to z nějakého důvodu potřebovali. Teď to zase skočilo jinam. Tak, ten Juke razí database first přístup, jak jsem říkal, Hibernate vám generuje na základě objektů javovských, vám generuje databázi, Juke na to jde obráceně, tam začínáte tou databází a on na základě té databáze generuje popis té databáze, což je podle mě jako správný přístup, protože databáze se mění méně často než vaše aplikace. Často tu aplikaci může i přežít a aplikace se dvakrát, třikrát přepíše, ale databáze furt žije. Ta databáze, to je to důležitý, tam máte ty data, to je to cenný. Takže za mě ten přístup jako začít od té databáze dává jako smysl a někteří mi určitě dají za pravdu. To, že se začíná v té databáze, nutí vývojáře nad tím přemýšlet, nad tou databází. A ty ORMka se snaží udělat takový falešný dojem, že vy tu databázi vlastně nemusíte řešit a píšete si svý objekty a řeknete ulož to a ona to ta databáze uloží. Pak podle toho k tomu, ty vývojáři přistupují, nepřemýšlejí nad tím, co dělají, pak si zadělávají na takový ty N plus 1 problémy a další výkonnostní veselosti, které jsou s tím spojený. Což se vám u toho Juku nestane, protože tam prostě od té databáze celou dobu víte a jste si vědomí, že tam je, nebo nesnade se vám to tak snadno. Vede to pak k tomu, že ty vývojáři se to SQLko naučí a využívají ho efektivně a využívají ho i v plný síle, že využívají třeba specifické funkce, které to SQLko nabízí, který vám ten Hibernate ani nevystaví. Zase jsem skočil. Tak. Jak to vlastně dělá? Ten Juke, ten database first přístup má kód generátor, on si ošahá tu vaší databázi a vygeneruje vám její popis. Popisy tabulek, sloupců, klíčů, triggerů, prostě všeho, co v té databázi a mohli byste chtít používat. Dále vygeneruje entity, které jsou nějakým způsobem chytrý. Pak může vygenerovat i hloupý podja, jenom prostě jako do kterých můžete ty data načítat, může vygenerovat nějaký data access objecty, tady to DAO, nejsou ty decentralizované organizace, o kterých jsme slyšeli předtím. Díky těm DAO objektům to více méně můžete trošku používat jako ten Hibernate, že vám to ušetří nějaké jako psaní
těch repozitory tříd. Jak to vypadá, když byste chtěli psát nějaký, tak když by na takovýhle SQL dotaz, tak v tom Juku ho napíšete takhle. Takže vidíte, že tam je v podstatě jako, že to vypadá velice podobně. Takže když umíte napsat SQL dotaz, tak vlastně už umíte psát i Juku. S tím, že tam máte samozřejmě ty výhody, jako že to dokončuje syntaxi, napovídá vám to, radí vám to a tak dále. Tady vidíte, že tohle ty user last name a tak to jsou ty vygenerované právě vygenerované třídy, které vypadly z toho generátoru, takže je to nějaká tabulka user, v ní jsou tady tyhle ty sloupečky. Máte tam tu typovou bezpečnost. On vlastně u každého toho sloupce ví jeho datový typ, takže vám může ten váš kód kontrolovat, jestli mu tam podstrkáváte správný typy. Takže já bych se třeba tady pokusil? Tady do toho user role, což je nějaký varchar, se tady pokouším ho porovnávat s číslem, což by dopadlo syntakticky nevalidním dotazem, tak on mi to už při kompilaci zařve, hele, tady máš problém, tady má být string, tady nemá být číslo. Kde se z toho podle mě těží ještě víc, jsou změny kódu, nebo změny struktury té databáze teda. Když změníte strukturu databáze a měli byste JDBC napsaný ve stringách, tak máte smůlu a o těch chybách se nedozvíte. Tady přegenerujete třídy a on vám prosvítí, kde všude se musíte do toho kódu šáhnout a udělat změnu, aby to zase fungovalo. Takže tady jsem dělal příklad, kde se přejmenoval nějaký sloupeček a okamžitě vám v kódu všude prosvítí, kde ten sloupeček potřebujete změnit. Jde ten Juk používat i bez generátorů, ale to se hodí v podstatě jen v případech, kdy tu strukturu databáze neznáte předem, kdy třeba generujete dynamicky až za běhu. Pokud tu strukturu znáte předem, tak bych to rozhodně nedoporučoval bez generátoru používat, protože přijdete o spoustu těch výhod, jako je ten kód jako je ta typová bezpečnost. Tady je jen ukázka, jak by to pak vypadalo, že vlastně nemáte ty vygenerované třídy a musíte tam ty názvy psát ručně. Takhle pak vypadá jenom ukázka složitější dotaz, prostě pořád to jako víceméně jedna k jedný sedí s tím SQL dotazem, tak jak byste ho psali. Jde v tom psát fakt jako i složitější, pokročilejší dotazy. Můžete si to rozsekat do menších kousků, z těchto pak docela pěkně skládat, takže i ty složitý dotazy v tom uděláte, takže to zůstane přehledný. Jak jsem říkal, může vám to vygenerovat Podja, pak velmi snadno na ně můžete ty svoje výsledky těch dotazů mapovat, to se pak udělá jenom takhle jednoduše, že řeknete, do jakého objektu se to má namapovat. Můžete si to má namapovat i do nějakých svých vlastních objektů, když je to třeba nějaký zjoinovaný výsledek něčeho nebo nějaký dotaz, co jste si sami napsali, takže namapovat to můžete na cokoliv, ale ty Podja máte předgenerovaný. Zápisy do databáze se dají dělat několika způsobama, buď klasicky pomocí SQL, prostě že napíšete insert, nebo ty, jak jsem říkal, že ty entity jsou chytřejší, tak oni podporují active record pattern, takže vlastně na těch entitách jsou metody jako save, delete a tak, takže můžete to ukládat takhle. Já tenhle přístup nemám moc rád, takže to nepoužívám. Já používám ty DAO objekty, což je třetí možnost, jak zapisovat a to vám vygeneruje vlastně DAO třídu ke každý té tabulce a ta má na sobě jako inserty, updaty, delete. To je způsob, který používáme my a který mi sedí nejvíc. Tento pak mapuje na ty podžané, na ty chytrý entity s těma active record patternama. Pokročilejší věci, co bych ještě jenom zmínil, tam nemám už moc ukázek, protože na to by nebyl čas. Umí to emulovat neexistující databázové funkce, jak je to vlastně abstraktní a může pod tím být jakákoliv databáze, tak se vám může stát, že ta databáze neumí některé funkce. Teď jsem třeba potřeboval median v Postgresu, tam žádná funkce median není jako agregace, ale dá se nějak emulovat, ale v Juku já napíšu median a to, že on to pod tím vygeneruje nějaký jiný dotaz, mě vlastně nemusí vůbec zajímat, což je fajn. Podporuje to všechny jako pokročilejší věci typu enumerace, pole, JSON, sloupce. To má krásnou podporu už od začátku. V Hibernateu, když jsme ho ještě používali, jak jsme s tím bojovali, protože to tam tehdy nebylo, teď už to tam asi bude. Ale tohle to tam jde úplně krásně a používá se to naprosto přirozeně. A co tam jde hezky dělat, jsou zanořené datové struktury a mapovat výsledky dotazu na nějaký zanořené datové struktury, kde napíšete jeden dotaz, ze kterého vám vypadne rovnou nějaká jako struktura. Tady třeba je zanořený to name, jo, first name, last name, do nějakého podobjektu a je tam nějaký seznam knih, který se musí získat nějakým subselectem.
A vy to pak vlastně napíšete krásně v jednom dotazu tady díky těm funkcím row a multiset, který si spíš asi nastudujte už sami, kdybyste to chtěli používat. Na to už tady mám prostor to vysvětlovat, ale jde to takhle velmi jako elegantně, velmi elegantně jdou získávat takhle stromové struktury z těch dat, což se v jiných knihovnách dělá poměrně složitě. Abych zmínil pár nevýhod ještě, no to byste se určitě stejně zeptali, tak není ten Juk moc dobrý v ukládání nějakých složitých objektových grafů. Když máte prostě nějaký složitý objekt, který potřebujete pak uložit do 5 tabulek, tak tam je ten Hibernate v tom lepší, protože to prostě pak jedním savem všechno uložíte a on to poukládá, založí všechny možný podobjekty a to tady tak elegantně neuděláte. Lidi to umí, jde to kombinovat, my to na žádném projektu nemáme, ale jako četl jsem několik článků o tom, že to lidi kombinují, že mají prostě jak Hibernate, tak Juk na jednom projektu a nějak se to jako nepere, jde to používat i dohromady. Takže pokud byste to potřebovali, jak se to dá řešit takhle. Ten Juk je zdarma pouze pro poslední verze open source databází, pro komerční, jako je MS SQL, Oracle, tak je pouze placený, takže to by pro někoho mohla být taky nevýhoda. Případně ty starší verze taky nejsou podporovaný, kterým se ale se stejně chcete spíš vyhejbat. A poslední nevýhoda je, že ten projekt je jak trochu one-man show, dělá to v podstatě jeden člověk, on má teda firmu, kde už tvrdí, že má nějakého zaměstnance, ale je to celý postavený na tomhle jednom člověku, Lukasi Ederovi, který mimochodem má zajímavý Twitter a píše pěkný články, takže se ho vyplatí sledovat, i kdybyste Juk vás nezajímal a zajímalo vás jenom SQL. Aha, jo. Tak, a to je vše.